Boj, makej, makej! Poď, aj ono! Druhej! Poď, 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 šlapej! Na poslední, tak. Takže Honza Sobčák z Brodku Přerova posunul závaží, udělí palice a zapomněl položit palici na místo, tam jsou za to trestné sekundy nějaké. Bere dvě Bčkové hranice a přenáší je pod věž, tam je obloží a vybíhá do minuta 40, to má dobrý. Kde končí. Vy, co jste přišli s dětmi, s mládeží a podobně, jsou tu pro ně různé atrakce, skákací hrad zdarma, lanové centrum, kde si mohou založit, nalozit. Je tady historická moderní technika, historická technika, konské stříkačky, historické stříkačky PS12. Šlapej, šlapej. Nevím, kde je. Je tu různá nová technika, napukovací člun, jednotky SDH Tovačov, zásahový vodzík, jednotky SDH Ochocavy, výšková technika, která je vystavená před vchodem do zámku a podobně. Takže všechny tyto atrakce jsou tady k dispozici, k prohlídce a podobně. Takže po Honzovi Sobčákovi by měl na startu být připraven Petr Staša z Honína. Po něm by se měl přepravovat Petr Kobliha z Opatovic. 9.30, 9.30, to je dobrý. Dále.